Dobrý. Ale víťa. HD kvalitě, jo. HD kvalita, vole. Spocený ponožky. Pořádně. Hezky. Vychutnávej si to, Jindro. Prostě tak. Pořádně. Mezi prstama vybrat špínu, se řeklo. Lásky, vole, se netěším na tyhle spocenýho, vole. Já to rozešlu všem, ty vole, to je bomba. Jak to tam bylo teda, mezi těma prstama? Dělej lásky, vole, nemám na tebe celý den. Když to sundám, ty vole, z těch prstech, máš taky dvě to. Ty vole. Pořádně. Klidni to. Vyvětrát, vole. Ty vole, lokta, co? Lokta, já to nemůžu. Teď je dobrá, dobrý, ne?